21. listopadu 2006. Hlediště Domu kultury v Liberci se již plní a dechtiví návštěvníci se nemohou dočkat. Co pak se zde děje? No jistě, slavnostní večer s názvem Móda Trend 2006. Agentura Rea Models, která pravidelně vyhledává a podporuje nové talenty, zde oslavila 10. výročí svého založení. Agentura byla založena v roce 1996 paní Naďou Sedláčkovou. Mezi její hlavní aktivity patří pořádání kulturních a společenských akcí, produkční činnost, hostess service a hlavně zajišťování módních přehlídek na nejrůznějších akcích, jakými jsou například podnikové večírky, plesy a prezentace butiků v obchodních centrech. Agentura se vryla do podvědomí také několikaletým pořadatelstvím soutěže Top dívka, dále pak realizací soutěže Dívky léta Olympia Centra Mladá Boleslav, plesu Planeta Tours a koncertu Bravo Dance Show. Velká promo akce Móda Trend je pořádána 2krát ročně v Liberci. Paní Sedláčková, dnes vlastně vaše agentura slaví 10. výročí. Co to pro vás znamená? Tak znamená to samozřejmě pro mě hrozně moc, protože je to neuvěřitelný, jak to všechno hrozně rychle uteklo. Celá show začala stejně jako Móda Trend před 8 lety. Přijela stejná motorka, dokonce se stejnou modelkou jako tehdy a celkově byly tentokrát použity starší osvědčené nápady. Megashow byla založena na světelných a laserových efektech, doprovázených veselou taneční choreografií a klipy. A diváci se skutečně bavili. Na slavnostní večer se totiž pečlivě připravily krásné manekínky, ale také průvodce slavnostním večerem, oblíbený princ Jan Čenský se skupinou maličkých družiček. A jak se říká, těžko na cvičišti, lehko na bojišti, výsledný efekt byl v skutku velkolepý. Záštitu nad akcí převzal hejtman Libereckého kraje, vzácný host večera a znalec ženské krásy Petr Skokan. Jak správně uvedl, veškerý zisk ze slavnostního večera byl převeden na konto Kojeneckého ústavu v Liberci. Těžek z dnešní akce a na něm se podílíte i vy všichni, kteří jste dnes sem přišli, tak část výštěžku z této akce bude na dětský kojenecký ústav tady v Liberci. Nutno podotknout, že z agentury Rea Models pochází celá řada významných manekínek. Na vrcholu jsou Michála Novotná, která již mnoho let předvádí pro největší modelingové agentury nejen v Paříži, a Gabriela Zanová, která již ve svých 15 letech získala prestižní titul top modelka nového tisíciletí. V agentuře tež působila bývalá miss České republiky Kateřina Průšová. Myslím si, že z mé agentury vyšlo hodně úspěšných modelek. Dneska bude předvádět i Kristýna Martinková, která vlastně u mě od 10 letech vlastně se umístila už tenkrát v Top dívce. Loni získala titul Miss Junior a vlastně letos se dostala do první desítky vlastně mezinárodní soutěže. Takže holek je hodně úspěšný, můžu připomenout i Janu Dvořákovou, která vlastně byla finalistkou Miss České republiky a spousta dalších děvčat. Agentura již 8. rokem pořádá modelingové kurzy pro děvčátka od 5 let, dívky a mladé muže od 13 let. Kurzy však nejsou zaměřeny pouze na modeling. Dívky i chlapci zde získávají vyšší sebevědomí a kromě chůze, oblékání, líčení a péče o vlasy zde získávají jistotu ve vystupování, ztrácejí ostych a trému. Vy jste se stala vlastně Miss Junior. Co to pro vás znamená, tento úspěch? Tak
Miss Junior pro mě určitě znamenala velký postup dál, pár kroků dopředu, co se týče modelingu i co se týče chování, zkušeností. Především ty zkušenosti, hodně jazyky, dostala jsem se mezi nový lidi a dostávala jsem vlastně novou a dostávám novou práci. A spolupracujete stále s touto agenturou? Spolupracuju, dá se říct, že snažím se spolupracovat málo, ale spolupracuju. A vaše vlastně začátky byly zde přímo v Rea Models? Ano, moje začátky byly zde, vlastně tady ta agentura mě vychovala, poslala v uvozovkách do světa. Pro mě to je čest, že hlavně tato agentura slaví 10. narozeniny a že se to vůbec dožila a že je úspěšná stále a klepe jí to. Až se vyrostla. Kristýnko, hezký dobrý večer. Co to neseš? Dobrý večer, dámy a pánové. Co to nesu? Co pak tam máš za zády? Co to schováváš? Ty jsi říkal, že modelky pořád pijou vodu, tak já jsem se jednu přinesla. Předvádějící modelky a manekíny celý večer česal kadeřnický salon Fragment. O hudbu se staral DJ Visage. Mezi nejzářivější hvězdy večera patřily mimo jiných i známé modelky Markéta Divišová a Agáta Hanejchová. Agáto, předváděla už jste tady u nás v Liberci? V Liberci už jsem předváděla několikrát tady po místních diskotékách. A jaké máte zkušenosti s naším obecenstvem, tady s fanouškama? Tak je dobrý. Smějou se, tleskají, takže super. A můžete nám říct, kolikrát třeba týdně nebo do měsíce děláte takhle velké akce nebo přehlídky? Tak přehlídek mám tak 6 týdně. 6 týdně? Aha, a co to pro vás znamená? Jaká je ta příprava vždycky před tou přehlídkou? Viděli jsme, jak se líčíte, jak dlouho to všechno trvá. Tak mě to trvá tak 4 hodiny. Takže to je dobrý, ale ještě přes den pracuji normálně, že ty předky jsou večer, takže to už je pro mě spíš takový jako relax. Já jsem očekávala, že tady bude spousta třeba vizážistů, kadeřníků. Tady to vypadá, že se každý tak nějak prostě se o sebe stará sám. Jak to je běžně? Tak já jsem teda přijela s vlasama udělanýma, protože to se nenechám od nikoho šáhnout, to mi dělá můj kamarád Marty. A líčím se, když neznám tu vizážistku, tak radši sama. Ale běžně to bývá, takže tam bývají jako kadeřníci vizážisti, ale většinou si to vozím sama svoje. Na Mega Show se představily liberecké oděvní butiky se sportovní módou i elegancí, ale také oblečení pro děti i plnoštíhlé. Na své si ale přišli i pánové, to při přehlídce spodního prádla. Nám je předposlední kolekce, ale pozor, kolekce velmi důležitá. Sice uvidíte oblečení, které běžně není k vidění, které většinou samozřejmě schováno pod sprchním oblečením, nicméně jsou to kolekce velmi důležité a také samozřejmě velmi lákavé a obdivované. Celovečerní show Móda Trend byla rozhodně zajímavá i pro diváky, kteří se o módu nijak zvláště nezajímají. Získala je detailně zpracovanou choreografií, počítačem řízenými světelnými efekty, originální mixovanou hudbou a velkoplošnou projekcí, kde se střídala počítačová grafika a vizualizace s detailními záběry kamer. Agentura Rea Models se snaží o to, aby každá její jednotlivá přehlídka byla naprosto originální. Akce, jako jsou Móda Trend, pořádá hlavně pro ukázku toho, jak nejlépe a nejzajímavěji předvést modely a vyprezentovat své partnery na velkolepé společenské události modelingového charakteru. A konečně si přišly na své také družičky, které se svým princem originálně uvedly kolekci svatebních šatů z Paříže značky Pronuptia. Kdo zná akci Móda Trend dřívějška ví, že svatební šaty jsou tradičně oním posledním bombónkem na pomyslném dortu. Pohledem na krásné nevěsty a galantní ženichy se s vámi, vážení diváci, loučíme.